Atención! Ladies and gentlemen, 3, 2, 1. Fire! Fire! Oh la la! Oh no! 6, 5, 4, 3, 2, 1, fire! Jsme ve Vestci u Prahy na Vestecké pouti 2012. Rekvas Horbing. Tady Babyland. Vedle velký řetiskový kolotoč. Tady vedle autodrom. Velký řetiskový kolotoč. Taky ty malé dětský ty. Tady je ten autodrom. Tady je destroyer. Jumping trampolíny. Tam je ještě jedna trampolína. Tady je bobová dráha a vedle skluzavka. Víte, že to je dost malá pouť, ale